Vážené dámy, vážení pánové, milé děti, setkali jsme se tady dnes při takové zvláštní příležitosti. Je jedna, která slaví se 100 let Československé republiky. Já bych tady chtěl přivítat bývalou poslankyni, dneska radní, že jo? Nebo, Janu Fischerovou. Ano, Janu Fischerovou. No a při této příležitosti jsme chtěli udělat takový hezký den, kde budou koncerty, měl by tady vystupovat teďka po nás, nebo po vás teda, po vašem vystoupení měli vystupovat a jsou tady už 40 mužů pěvecký a hudební soubor z Vídně, nebo ne, z Rakouska, z Brixenu. Teď bych chtěl teda v první řadě přivítat paní Fischerovou. Děkuju, dobrý den. Já jsem přivezla orchestr, takže pro vás kytičku. A pak je tady jeden slavnostní ještě okamžik, a to je, že paní Dekermé teďka v tímhletím období slaví výročí, pětileté výročí, kdy koupila kulatiny, kdy koupila zámek. A to, jak vypadal před 5 roky a jak vypadá teďka, to je obrovský rozdíl a já jí za to strašně moc děkuju, protože dělá kulturu nebo dělá prostě i obrovskou práci pro město jako takové, protože sem jezdí spoustu lidí, spoustu návštěvníků, prostě i to všechno přitáhne lidi sem do světla. Takže já bych jí chtěl taky poděkovat a popřát dál do dalších let hodně síly, zdraví a optimismu a štěstí. No a... Paní Dekermé, my by si vám chtěli za celou světelskou veřejnost, protože my zastupujeme veřejnost, pogratulovat a poděkovat vám za to krásné, co tady děláte. My vám moc fandíme a děkujeme vám za to, co jste všechno pro nás udělala a budeme se těšit na další spolupráci. Teď je to tady. Tak a ještě je tady jedna velká oslava, kterou trošičku předbíhám, možná o půl roku, možná o 3/4 roku, protože je před volbama a já nevím, jestli tady v dalším volebním období budu fungovat. Takže byl bych rád, kdybych ještě mohl pokračovat v některých věcech, které se tady rozdělaly a které je potřeba vytáhnout do konce, ale v příštím roce bude slavit Škubánek paní Pejchalovou 35 let vlastně vytvoření Škubánku. Já ještě chci za tuhle velice náročnou, dlouhou a krásnou práci, kterou a ten čas, který věnovala dětem a šířila folklor tady ve světle, tak bych jí za to chtěl strašně moc poděkovat. Za celé město, za všechny občany, i ty, kteří tady nejsou a kteří se zúčastnili různých akcí. Chtěl bych jí popřát hodně zdraví a hodně pohody do dalšího života a aby dál prostě vychovávala ještě další dětičky v tímhletím duchu. A touto cestou bych chtěl poděkovat rodičům, kteří jí v tom pomáhají a všem dětem, kteří prostě tu kulturu tady dělají. Takže strašně moc děkuju, kteří člověk si můžu. Já ti děkuju jménem. A teď, jestli bych mohl poprosit, Škubánek předvede krátké vystoupení. Je im Schloss Světla nad Sázavou. Möchte gern. Und das ist das Schloss Prinzessin. Yes. Begrüßen. Ihre Name ist Helena Dekermé. Wir haben nämlich
gerade gefeiert, weil sie schon 5 Jahre als Schlossbesitzerin in Svetlana Zasavov ist. Und da hat sich so viel geändert seit dieser Zeit. Und Herr Vizebürgermeister Josef Sepiak, kann man sagen, nicht. Also der hat Kulturbereich im Rathaus. Und jetzt gerade haben wir bedankt, nicht nur ihr, sondern auch diesen wunderschönen Folklore-Ensemble in der Mitte. Und sie werden im nächsten Jahr schon 35 Jahre von der Gründung feiern. Mit diesem wunderschönen Buben, ja, das Buben und Mädchen, das ist so schön. Also das ist wirklich, alles passt so schön zusammen, weil diese Dame, Eva, die hat alle von diesen kleinsten Kindern bis zum Erwachsenen geführt. Und jetzt haben wir diese Folklore-Gruppe da und wir bedanken auch für den Namen an Ulrich. Ja, dankeschön. Takže vážené dámy, vážení pánové, víte, co nejsrdečněji vítám. Já dovolte, abych kromě tedy Škubánů se také přivítala mužský pěvecký sbor, neboli Männergesang Verein z Brixenu. A přijeli se jako nádherné složení, pánové jsou fantasticky naladěni, moc se těšili, protože na zámku tak často nespívají. Pro ně to kulturní zážitek. A mají sebou také paní radní, Monika Wittesen-Leitner, která vlastně má kulturu Brixenu na starosti. A ještě dáma, která vlastně všechno fotografuje a pracuje už se s radnicí Brixenu, Thea Huba. A co je důležité, je také s nimi tady pan starosta Albert Perkštaler, který před 11 lety podepisoval smlouvu o partnerství mezi městem Havlíčkův Brod a Brixen. Albert, bitte schön. Und dann gibt's Chorleiter, Christian. Dirigent, ja, bitte schön. Ja, und diese Obmann und ja. Bitte schön, kann ich dich bitten, sei so lieb, lieber Andreas, kannst du mir den Namen vorstellen? Also, ja, also Chorleiter, Helmut, genannt Helly oder Helmut. Er kommt aus Österreich. Und wird uns heute durch dieses Konzert führen. Bude dnešní koncert vlastně bude pod jeho vedením. Mit zum Teil einem Programm, das wir für 2018 vorbereitet haben. Všechno jsme vlastně pod jeho vedením připravili tento koncert, který zde bude následně probíhat. Ja, und im Namen des Männergesangvereins Brixen möchte ich mich ganz herzlich bedanken für die Einladung. Zámecké paní chtějí poděkovat moc srdečně za to milé pozvání. Das ist das erste Mal, dass wir in so einem prunkvollen Schloss singen dürfen. Das ist uns eine ganz besondere Ehre. Je to pro nás opravdu velká čest, v takovém krásném zámku, ještě v tomto rytířském sále, krásně vyzdobeném vystupovat. Vielen Dank. Moc děkujeme. A to je vlastně vedoucí toho celého sboru, Alexander... Ne. Krásné je to ten... Thank you.
Oh.